Páteční odpoledne na náměstí TG Masaryka bylo ve znamení koncertů kapel, které rozhodně historizující nejsou. Ostatně jako pokaždé, aby ze slavnosti měli něco i ti, kteří zrovna historii nemilují. Letos do Friedlandu pozvali rockový nářez Dr. PP, Vlastu Horváta s kapelou, něco pro faninky, skupinu Sebastián a večer extrémně horkého dne uzavřela kapela z Nového Města pod Smrkem Rain. Sobotní ráno sice přivítala zatažená obloha, ale naštěstí vydrželo celý den nepršet. Budíček obstarali němečtí landsknechti salvami z mušket a vlajkonoši z Fiorentiny, fanfárami a bubny. Poté následovala vystoupení šermířů, tanečnic a divadlo. A to je chrup. Ty si snad čistíš zuby cihlou, nebo co? V 11 hodin nastoupili představitelé Friedlandu. Měst, které měly něco společného s vévodou Valdštejnem, třeba Jičín, Cheb a podobně, a také přijeli hosté z družebních měst i ze sousední Žitavy. Ti všichni následně přivítali vévodu Albrechta Valdštejna s jeho chotí. Vaše jasnosti, madam, vážení hosté, dámy a pánové, milí friedlandští, dovolte mi, abych vás tady všechny přivítal na jubilejních, krásných, 13. velice šťastných a doufám, že šťastných valdštejnských slavnostech. No a usoudíte sami, že se přeci jeho jasnost nebude s tímto žezlem tahat sama, tudíž ho předá osobě, která se o něj bude starat nejbližší rok, a to je starosta Chebu, pan Antonín Jalovec. Takto mohl vypadat redernský správce Bernard Fues, takto mohl vypadat ten, koho tu představuji já. Po vévodově odjezdu na zámek pokračoval na náměstí program v historickém duchu. Také v okolí náměstí bylo živo. Pro děti byly připraveny dílničky, divadlo s pohádkami, pouťové atrakce. Například u kostela v parku se mohly děti povozit na historickém ruském kole, poháněném ručně. Půl čtvrté prošel náměstím vojenský průvod s vévodou Valdštejnem a zamířil na louku za městem, kde svedl vítěznou bitvu s nepřítelem. Thank you.
Program na náměstí pokračoval až do 9 hodin, kdy vystoupil hřeb večera německá kapela Corvus Corax. Králové hry na středověké hudební nástroje mají na svém kontě bezpočet koncertů nejen v Evropě, ale i za mořem. Název skupiny vychází z latinského označení pro krkavce velkého. Každopádně těchto 7 krkavců úžasně rozprádilo frýdlánské náměstí. Po skončení koncertu vpochodoval na náměstí pochodňový průvod, který vyšel od zámku. Dodal večeru mystickou atmosféru. Na průvod navázal komponovaný 10-minutový ohňostroj, který zakončil sobotní program. Dělní program se nesl v duchu toho sobotního, včetně ranního budíčku. Jen bitva za městem se odehrála o 2 hodiny dříve. V neděli v podvečer vrátil vévoda Albrecht z Valšina symbolický klíč od města do rukou starostovi Friedlandu Danu Ramzerovi. Na závěr ještě zahrála oblíbená kapela Claymore své keltsko-rockové pecky. Tím letošní valšinské slavnosti definitivně skončily.